jsem informovaný, že mezi hráči Sigmy je jeden vynikající technik, mimořádně dobrý technik, který potom přijde za mnou. Tomáš Hořava. Tak Tomáši, já se na tebe těším a potom, až bude tomu ta správná chvíle, tak spolu něco předvede. Takže Tomáši, kde vás mám? Veliký potlesk! Obrovská fotbalová mladá naděje. Tomáši, co tomu říkáte? S touto míčudou netrénujete určitě. Tak dobrý večer. Samozřejmě jsem tuto ještě na ten kulatý bon, takže to bude novinka pro mě. A teď prosím, Tomáše. Jo, dobře. Máš, já vím, kopačky nemáte. Dobře. Tomáš se nemusí čovat, protože nikdy v životě tenhle speciální cit netrénoval. Prosím, a bojíc nejde. Skrotil, tak to se mi líbilo.